Zdravím všechny, tady je Flagan.cz a vítejte u nového videa. Řekl jsem si, že už bych zase mohl natočit nějaké video z GTA série a je tady GTA San Andreas. V minulosti už jsem na San Andreas natočil jeden díl, ale myslím si, že dneska bychom mohli pokračovat, no ne zcela pokračovat, budeme hrát od znovu, ale jednu věc jsem si řekl. Ta věc je, že samotné San Andreasko je moc nudné. Koukání na vychrtlého CJ je taky nudné. A proto jsem si stál takový speciální mod, no není to úplně mod, ale skiny. Zde si už můžeme vybrat mezi skinami super, máme jich tady plno, fakt myslím, že tady máme docela slušný výběr, teď se tady projdeme a máme tady Ironmana, různé superhrdiny, prasáky, Predátora, a.k.a. Ondřeje Hejma, je to Ondřej Hejma, že? To je Ondřej Hejma, ano, Star Wars, další hororové postavičky, jo, super, Snoop Dogg, jo, máme tady Snoop Dogga, další nestvůry, zombíci, super, Half-Life, Darth Vader, jo, máme tady, fakt tady máme Naruto, jestli máte rádi mangy a anime, tady najdete všechno, Sasuke, další z Dragon Ballu a podobných, Jigsaw, Ash Ketchup, zdravím Ashi Ketchupem, další, o, pes Rex, kdyby jsme potřebovali chytit nějakého drogového dílera, víme, koho si dáme, další, jaký roboty tady máme, zase z různých filmů, ano, o, Freddy Krueger, zdravím tě, Freddy, doufám, že máš pořád rád oheň, ano, další, o, okej, nějaký Dragon Ball a tak dále, další anime, a další anime, okej, už to začíná být nudnější výběr, ano, další, no a takhle bychom mohli pořád nějaké alienské nestvory, Crash Bandicoot, čau Crashy, pozdravuji, jak se jmenuje ta tvoje, teď jsem úplně zapomněl, o, nějaký od Volta Disneyho postavičky, no a další, o, zajíček, až budou Velikonoce, no, Sonic dokonce, o, Shadow, a Nico a jeho bratrnec Roman, čau Romany, tady další, já jsem to měl na jednoho spadeno, na tohle fakt ne, další, Ježíš Maria, tak to mě docela překvapilo, nerd, další nerdka, ano, o, nějaký, o, Lion King, no další, a další, tady vidíte fakt obrovský výběr, ano, ano, o, pan Pu, o, tady už to začíná být opět zajímavější, takové zabijáky přesně chci, ano, Jack Sparrow, další hnusáci, vaše babča, další vaše babča, tak, o, už to začíná být opět, o, živější, Butters, Cartman, Kyle, Kenny, Stan, a ty nevidíme, no tak kde je ten, kterého jsem tak moc chtěl, ne, tady ne, o, šumšový panter, jo, Deadmore, okej, okej, no tak kde jsi, Heavy, a tady je konečně ten, kterého jsem chtěl. Mutant. Nevím, jestli je přesně z nějaké hry nebo z nějakého filmu, ale já si myslím, že je úplně skvělý. Dobře. A jedeme. Tak jedeme k CJovému domu. Nebo mám říkat k mutantovému domu. Myslím, že to by byl lepší název. Mutant řídí. Jo. Tak to... to je něco. Mutant na kole. Podíváme se zepředu. To je... To je normálně rozený řidič na kole. Tenhle je na to jak stvořený. Dobře, jak jsem říkal, natočil jsem už v minulosti, ne v budoucnosti, v minulosti jeden díl a tam jsme se na to podívali úplně od začátku. Udělali jsme pár základních misí a vlastně dneska to budu taky dělat od začátku, ale budu přeskakovat nějaké ty základní ukázky. No a vidíme, jaký ohlas bude na toto video. Takže jdeme na to, na první misi, která se jmenuje Big Smoke. OK, tohle přeskočíme, škoda, že v těch základních... jo. Smoke má odvahu teda, že mě nechá řídit, to se musí nechat. Tady teď bude pohřeb naší matky, krásný pohřeb, prostě hodili do nějaké díry a zakopali. Proč tady není mutant místo Karla? Tady teď naše sestra nás obejme, kdyby obejmula tohoto mutanta, tak já bych normálně asi brečel štěstím. Dobře. Přeskočíme, to už jste viděli v prvním díle. Tak teď myslím, že Grove Street ode dneška vládne, že proti nám si teď nikdo netroufne. Ale přeci jenom Balasové nebo Balašové, no prostě ti růžovokošilkáři si pořád mluví, i když Grove Street mají skvělého nového člena mutanta. Takže opět nasedneme na kolo a zdráme, i když proč bych měl zdrát, já jsem mutant pro boha živého. Jako za starých časů, ano, zastrašování Balasů.
OK. Víte, co bychom mohli ještě udělat? No tak ne, protože po nás střílejí, ale potom vám ještě něco ukážu. Teď jim musíme rychle uprchnout, jenom rychle. Sakra! Vy si proti mě nějak dovolujete, ne? Vy asi nevíte, kdo já jsem. Oni vůbec neví, kdo já jsem, no brzy to zjistí. Trošku se to seká, no tak nesekej se. Chci už to přeinstalovat počítač. Krucinál. Dobrý, už mě nechte a já jedu pryč. Dobrý, musíme tady následovat Raidera. Krucinál, taková několika tunová bestie na kole. Divím se, že mě to kolo udrží, no ale přece jenom je to GTA San Andreas Logic. Dobře, rychle. A už jsme v bezpečí. Prozatím. Shit, a polish car is onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Komu ty tady říkáš hovado, chlapče? No tak jen počkej, až jim zdrhneme. Ty dostaneš takzvaný mutantský zářez, to si piš. Jenom dělám problémy, tak se nedivte, se podívejte na mě taky. Wow. Tak jdeme. Myslím, že toto město ztratí pár občanů, až zjistí, že zde žije nový druh člověka. Až zjistí, že přijel CJ na pohřeb jeho matky. No mě by zajímalo, jak ta naše matka vlastně vypadala, jestli my jsme skončili takhle. Jestli nakonec to, no, jestli tam byl nepodařený porod, nebo něco podobného, jestli jsem třeba spadl do radioaktivního moře, nebo něco podobného, třeba snědl špatný hamburger bez okurky. Počkej, zapomněla jsi na okurku. Takhle to je správně. Zapomněli na okurku, to je ten důvod, proč je země teď tohle, no. Tak jdeme, já takový obrom a rychlejší na kole než vy, tak ti si teď trošku dovolovali, ne? Ti si teď trošku dovolili na mě. Tak já pro tentokrát ujedu. Tak to je něco. To je, kurňa, už jsou nám v patách, rychle, sprint. Ty. Taky se otočíme. Vžium, kam jste jeli, blbečci? No dobře, všichni tady do mě bouraj. Dobře, už to dojedeme. Skočíme. Wow, dokážeme jí skákat, tak to je super. Jsme doma. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. Mám na sebe hodně normální barvy a jiný účes? No, možná vypadám trošku jinak než normální člověk, ale přece jenom... Jsem to já, ty mě nemáš rád za to, on mě nemá rád, jaký jsem, on prostě jenom mě soudí podle mého vzhledu a ne jaký jsem uvnitř, my mutanti máme velké srdce, krucinál, dobře, tak tohle mě zatím baví, získal jsem respekt, no ještě aby ne, takže myslím, že se můžeme pustit hned na další misi. Pro pokračování běž do CJova domu, do mutantského domu, jak to tam bude vypadat. Nějaké mušky kolem zabité, možná pár mrtvých lidí, jejich maso všude po zemi, krev po stěnách, na to, že tady žije mutant, tak to tady vypadá docela čistě. Dobře, tady si uložíme pozici a tak, kde máme ten recept na syrové maso po Alžírsku? Lidské sírové maso po Alžírsku, kde jsem nechal ten recept? Sakra, no nic. Já myslím, že mě ukradl Big Smoke, tak jdeme za ním. Smoku, ne, tak Raider nám ho ukradl. Raidere, kde mám ten recept? A víte co, jestli ještě můžeme ukázat, a nikdo nám volá. Dobře, vím, že se změnila spousta věcí, ale nejsou tak velcí, no tak budeme velcí, OK. Co jsem vám to chtěl ukázat, teď nevím přesně, jak se to dělá. Jo, takhle. Special Actors, dáme si mezerník, ne, já nechci. Moment,
Ne, ty taky ne. Moment, moment, já ho musím najít. Normal person. Moment, moment, tady je Predator, Skeleton, Zombie, ano, další nějaký Sasuke. Tady je celý ten seznam a my musíme najít mutanta. Až uvidíte mutanta, tak řekněte stop. Tank, Terminátor, Karburátor, Alternátor, ale kde je mutant? Tady, mutant. A dívejte na tohle. Ne, počkat, co jsem to udělal? Jeden mutant nestačí k záchraně Grove Street rodiny. My potřebujeme over 9000 mutantů. Tak, a běžte. Běžte na všechny, kteří nejsou s námi. Ti, kteří na sebe nemají zelenou barvu, okamžitě zabít. Je vám to jasné, bratři? Ano, šéfe, je nám to jasné. Všichni, kdo nemají zelenou barvu, musí být popraveni. A to rázově. Ha, tak jsem vás učil. Rodinko moje, nejenom CJ přijel do San Andreas, ale celá jeho rodina přijela do San Andreas. Ano, vzal si sebou celou rodinu. Jdeme na misi, Ryder. Ryder on the Storm. Sakra, proč tady ještě vypadám jako CJ? Proč já nejsem CJ? Ukážu ti, jak se řídí na planetě Xen. Pozor! Pozor, rodino moje! Žádné auto není dostatečně velké pro nás, pro mutanta. Měli bychom si ho nějak pojmenovat. Ale jak, třeba mutant Zeman, nebo mutant... Sakra, co by bylo tak dobré jméno? Nechte mi chvíličku na promyšlenou. Já jsem se sebe zapomněl vypnout Facebook, proba. Kolik z vás se teď schválně podívalo na Facebook, jen se přiznejte. Kdo pro něj bude mít nejlepší jméno v komentářích, vyhrává a bude v příštím díle zmíněn jako člověk s nejlepším vymyšleným jménem pro naší novou postavu. Už to není CJ, ale teď je to mutant, mutant Zeman. Zatím to bude pan mutant, nebo jak by se mohl jmenovat. Co je takové dobré jméno? Nic mě nenapadá. No tak zatím to bude mutant Mohamed, no, to jde tak do sebe. Tak, jdeme do holičství. Starý dobrý holič George, ty umíš ty nejlepší účesy, ty mi normálně splešky uděláš afrom, ty jsi mi tak chyběl. Tak, i když já vím, že vypadám dobře, že mi nic nechybí, ale přece jenom bych potřeboval nějaký zarostlejší ten účes. Sakra, nemá dost velké křeslo pro nás, dobře, tak si třeba zuděláme Cezara a knír. Ne, já jsem nechtěl odejít. Jo, já se normálně měním, ty mutageny dělají svoje. Jakmile dostaneš našou značku, dobře, tak musíme si udělat nějaký účes, to je zbytečné utrácení peněz, stejně to na nás nepůjde vidět. My mutanti neumíme, teda my nemáme vlasy, ale i když tenhle dokáže ze žádného vlasu udělat takové hádo, že to ani hippíci nemají. Dobře, takže si ukážeme ukázku, jak to bude vypadat. Děkuju, to je skvělé. Dneska půjdu za ženami. Děkuju, tohle by bylo všechno, žádný účes už nepotřebuju, když jsem za tenhle utratil už $100. Kilčo, tak myslím, že můžeme jít zpátky do přírody. To si píš, že jsem vyrostl, konečně jsi na mě něco všiml správného. Já, že jsem vychrtlej, co si potom, ty jsi oproti mě Ferda Mravenec, kamaráde, prý, já, že jsem vychrtlej. My doma se živíme jenom tím 100% syrovým masem. Tebe jako jsi ty, my vůbec nejíme, my jíme pořádné 500-kilové děvočky, to tady nenajdeme. Dobře, tak dejte mi něco tamten. Chápete to? On mi tam venku řekl, že já jsem vychrtlý. Tak mi dej svačinku za $2. Dej mi tam tu pizzu a s kými hranolky a s kým spritem, nebo co to je se sprankem. Dobře, odcházíme.
give up the money. That's a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit, run! Tak ten pracant asi neměl steady aim, když se takhle netrefil s tou brokovnicí. Dobře, takže odjedeme. Tady Ryder si myslel, že když na sebe hodí punčucho od mamky, že najednou s ním bude pan Incognito, ale ne. I když nevýhoda mého nového vzhledu, jak je to v té reklamě? Tak asi mě poznají z jiného gangu, že patřím ke Grove Street, protože takhle tady asi nikdo takhle nevypadá. Kde je moje rodinka? Oni jsou mrtví, to si se mě děláte srandu, tak to ne. Já se sebou nenechávám takhle si pohrávat. Teď to nejde. Počkej, my musíme s tím autem vjet. Naskoč. Neříkej mi CJ, říkej mi Mutant. Mutant Mohamed. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. No, tak se mějte, pane punčochář, a my jdeme na další misi, kde budeme přesprejovávat grafity. Tak, kde jsou nějací Balašové? Nějací Balasové, mohli bychom předvést, jak to dopadne, když někdo bude proti nám. A tak víte co, dáme tady zatím ochranu. Uděláme si tady pár bratříčků. Rodinko, jsme doma! A přinesl jsem pizzu. Ano, správně, pizzu, super. Tak, a všichni, kteří nemají na sebe zelenou barvu. Ano, tak je zneškodníme, my už to známe, taťko. Tak jsem vám stoučil. Tlouška se nám odečetla, to je vždycky dobré znamení. Dobře, a my teď jdeme za Svítem přesprejovávat nějaké ty grafity. Jak oni to hrajou, pro boha. Mám jim ukázat, jak se hraje správný alienský basket. Prý prcku. Dobře, nasedneme do jeho auta. Tak malé auto, vy pozemšťané, máte tak trapně malé auta. Až je to prostě trapné a ponižující. Jedeme do Idlewoodu přesprejovat nějaké ty grafity. Dobře. To už my umíme. Jsme tady. Watch for those rollers as I tag this up. Už to umím. Děkuji, že jsi mi to tak krásně ukázal. Ano, fialovou barvu přesprejuju na zelenou, napíšu tam Grove Street. Ano, i když já nepotřebuju spray, mě stačí moje sliny a můj dech je zelený, takže ani ten spray nepotřebuju krucinál. Mě stačí na to trošku nadýchat a už je to zelené až. Dobře, takže... Dobře, a ještě tady, kde je ten poslední spray? Tady ne, tak tady skočíme. A tady to bude. K čertu! Let me show you this, počkej, víš co ti ještě ukážu? Tohle. Běžte na něj, rodinko, ukažte mu, co pro to. Jsme s mutantem zpátky, nevím, jestli už tady bylo moc přemutantováno a kvůli toho nám ta hra spadla nebo co, ale to je jedno. Přesprejovali jsme to a teď jdeme do území Balasů. Pomsta za to, jak jeli v tom autě a stříleli po nás. Utíkej. Já se o sebe postarám. Dobře, takže první nápis, šalalajlalaj, ok, to by bylo. A teď ještě... poslednímu, který je tady, ale bacha, tam už jsou Balašové, tak víte, co my uděláme, já myslím, že samozřejmě víte, mutant, tak pár mutantů, a běžte, oni jsou nepřátelé, a zapamatujte si to, zapamatujte si, že nemají zelenou, ano, my víme, otče, nemají zelenou, zaútočíme po nich, tak běžte, no běžte, dívejte se, jo? Tak já to tady před nima přesprejuju. A teď po mně jdou. A vy musíte chránit svého otce, takže útočte. A to si říkáte?
Děti? Já jsem vás vychoval, já vás stvořil z ničeho a vy se mi teď takhle tak děkuju. Dobře, fakt skvělé. Tak se mějte, no. Jak já. Já. Dobře. Už vás neberu jako své vlastní. Jste zrádci, jste hnusní zrádci. Já tady teď musím zdrhat parkurově přes překážky. Kvůli toho, že vy jste mi nepomohli, to je bordel. To je, fakt byste se měli stydět, to si říkáte mutanti. Nejste o nic lepší než balasové. OK. Všechno přesprejováno. Já nejsem Karl, jak ty mě nazýváš, nejsem žádný Karel Gott ani Karl, já jsem mutant Mohamed. Já mám řídit, super, takže on tady pro mě přijel a najednou si sedl schválně ke spolupasažerovi, abych já prostě řídil, no to je fakt super. Už vidím nějakou honíčku, vykradu banku, on přijede a nechá mi, abych řídil, no to je fakt logika. Dobře, tak tady zabočíme k nám. To our hood! This is my hood, man, and no one can ever step in here. OK. Kam se mi to díváš? Dívej se mi do očí, když se mnou mluvíš. Je to neslušné. Crash took all my paper, man. Left me with number small change. Hey, get yourself a beer or something. Koupi... Kam mi to šáš? Tak to je sprosťák. Nevím, jestli to je nějaký nový Grove Street zvyk, že se nedíváte do očí, když s někým mluvíte a pak jim šaháte na nešahatelné partie. No dobře, jdeme na další misi. Cleaning the hood. Ani to nepřeložilo do češtiny. Dobře, jdeme pročistit tuhle čtvrť. Tohle ghetto. Tak nastup. Jo, my teď jdeme na ty svetované hlavy. Jak slangově říká Sweet, OK. Teda Rider, Sweet. Řidič a nějaká sladkost, dobře. Hey, slow down, fool. You don't even know which store it is. Whatever, man. This it? Yeah, this it right here. Open up! You sure he still live here? Fool, I told you this it. Tak ne, je tam hudba, asi tam nebude. CJ, the fuck you want? Get the fuck out of here. Wait, hold up, man. On ještě vůbec neví, co se ze mě stane. V co se proměním? To není CJ. Je to past. It's a trap. Protože ze CJ se za chvilku stane mutant. Právě teď. A... jdi zmlátit dílera drog? Tak jo, naskoč. Jdeme za dílerem drog. On urazil CJ a když urazí CJ, tak CJ se promění v jeho zlé já, v jeho zlé dvojče. Dvouvaječné, proto není tak podobné. To nakonec není on, ale dobře, tak pojď, já ti ukážu. Ty tady, ne, ten je můj. Proč si můj člověk kupuje od něj drogy? Ha, jaké to je být posprejován od mutanta? He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. Konečně se mi někdo dívá do očí. Hey, ain't that front yard turf? Man, are you a buster? Nah, I'm down, homie. Tak to musel být pořádný kopanec, tak to by nepřežil ani samotný golem. Pražský golem by to ani nepřežil. Dobře, teď musíme do dealerova domu, tak naskoč. Rychle. Jedem. Sorry, jak je nechtěl přejet. Dobře. To byl můj kámoš, policajti, to byl můj kámoš, mu to nevadí. Kurňa, ale už bys mohl konečně vstát. Vstávej, super. Nevím, jestli teď po mě chtějí jít kvůli toho, že jsem přijel mého kamaráda, nebo vypadám za to, jak vypadám. Mrazící ti policajti v této hře. A to si říkají San Andreas Police Department. Jsou to racist department, možná tak racist department. Mají něco proti mutantům. Vůbec mě netolerujou. Dobrá, tak jdeme tady do toho dealerového doupěte. Craigden. Good afternoon, baller dope pusher. Dobrý, dívejte, co tam dělá ta žena tam vzadu, nevím, co dělá, když má na sobě ty kalhoty, ale dobře. Nadávali na moji rodinu, tak pojďte. Mutantí spray přímo z planety Xen, jak se vám líbí, no? Jak se vám líbí Mohamedův spray? Je 100% z výtažků malých Mohamedů. 100% výtažky. To je jako všechno. Vrať se do svítová domu. OK.
Mizíme odsud. Kuchyň. Co? Vypadá to. No tak. Dobrý. Tak jdeme k tvému domu, no. Tady už nemáme co dělat. Všechny rasisty a netoleranční šmejdy jsme zneškodnili a... Dívejte se na to. Pomáhat a chránit. Tak mi pomáhejte, sakra. Já jsem se tady dostal náhodou do téhle země, já nevím jak odsud, tak mi pomožte se tam zpátky dostat, ale nehoňte mě tady bez dvoj smyslů, bez tak by mě ještě chytili, jak dělali se mnou hnusné experimenty. Já jsem jako vy, mám srdce, sice mám 6 let vin místo 2, ale jinak jsem pořád člověk. Skoro. Maybe these fools should be up for some real banging. To je ono. Grove gonna get back on his feet. Ano, už se nepostaví na nohy. To si píšte, protože takový kopanec ode mě. To je něco. Dobře, ještě tady někoho skopeme, aby jsme měli dobrý pocit nakonec. Tak pojď. On neutíká, on prostě se mnou chce bojovat. Ty ale. Ti pozemštěné, vy jste tak malí, že se do vás nemůžu trefit, protože když udeřím, tak se trefím. Počkat, ještě ho skopem takhle. Ještě párkrát, tak, on pořád ještě dýchá. On řekl, že moje mamka neumí dělat dobré spreje. Tak ten si zaslouží ještě pár kopanců. Super, myslím, že by to pro tohle video bylo všechno, ještě nám někdo volá, tak to rychle vezmeme a pak to zakončíme. Ano, vím, že si poručí, dobře. Takže tohle by pro tohle video bylo všechno, sakra, nevidíme na sebe. Tohle by pro tohle video bylo všechno, pokud se vám líbilo, určitě ho olajkujte a komentujte, budu moc rád za každý like, koment a cokoliv, za do přidání do oblíbených, za sdílnutí, prostě za úplně všechno, co pomůže. No a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Pokud byste chtěli další díl na San Andreasko s panem mutantem Mohabenem, mimochodem vytvářejte jména dole v popisu, tak by se u tohohle videa muselo setkat hodně lajků. Nevím kolik, 15, 2000, over 9000, prostě jakých je hodně, musí být pozitivní komentář a vždyť už to znáte. Dobrá, mějte se krásně, opatrujte se a čau.